šahaná žádný stehínka, aby roztočila se každá sukínka. Tak, ale jeme. No ale děcka, nečarujete rukama, čarujte, ať je to lehká. Noc ze 30. dubna na 1. května má mít údajně magickou moc, a to mimo jiné proto, že se nachází mezi jarní rovnodenností a letním slunovratem. Naši předci věřili, že pokud nebudou v tuto noc opatrní, tak je ovládnou zlé síly. Speciálně před čarodějnicemi je měli uchránit zapálené ohně. Kouzlo Filipu Jakubské noci se zachovalo dodnes, a to hlavně v podobě zábavného podvečera. My jsme se s naší kamerou byli podívat v moravském Žižkově, kde pálení čarodějnic patří mezi oblíbené tradice. Je to z hlavy vlastně původně tady místních vinařů, že by nebylo špatné tuto akci zavést. A postupně se přidávali spolky a další lidé, kteří byli ochotní se toho účastnit a organizovat. Nejvíc asi Žižkoviánek, náš dětský folklorní soubor a jeho rodiče, všichni, co k tomu patří. A obec Moravský Žižkov a je to vlastně zaštítěné sponzory, kteří to financují. Obec podporuje materiálně Žižkoviánek, který celou tu akci organizuje. My je podpořujeme nejen finančně, ale i technicky v stany a tady to vybavení, které je tady dneska na místě, tak je vlastně všechno obecní. Pane starosto, jaké máte ohlasy na tuto akci od místních obyvatel? Místní se samozřejmě na tu akci těší tím, že 2 roky akce nemohla být z důvodu covidu, tak dneska vidíme, že ta návštěvnost je velká. A jak vám osobně se líbí tady dnešní atmosféra? Já ji teprve nasávám, takže pro mě je to příjemný. Když dojde dostatek lidí, tak pro mě je to jenom pozitivní, že se to daří. Program kouzelného podvečera byl věnován hlavně dětem. Pro ně nachystali pořadatelé více než 10 stanovišť, přičemž po absolvování každého dostali děti razítko. Jakmile se jim podařilo zdolat všechny soutěže, čekala na ně sladká odměna. Program je obvyklý, pro každoroční to pálení čarodějnic začínáme soutěžemi pro děti, kdy míváme 10 až 12 stanovišť. Zapojujeme vlastně i chasu a různé ty mamky, a kdo je ochotný, aby pomáhal na těch stanovištích. Mamky jako čarodějnice, hlavně nejlepší, když jsou v kostýmech všichni. Chtějí lidi chodit v kostýmech, baví je to? No, byli bychom rádi, kdyby nás bylo co nejvíc, takže je to lepší, protože jeden rok jsem tady byla sama, další rok nás bylo 10 a tak různě, ale přibývá lidi, takže je to fajn, že se to ujímá ta tradice a myslím, že nás bude čím dál víc. Mně se to jako moc líbí jako každý rok a zatím jsem jako moc daleko jsem se nedostala, zatím jsem byla jen u dvojky a teď hledám jako hodně tu trojku. A co se na stanovišti číslo 2 dělá za soutěž? Tam se skáčou pytle, tam je moje sestra. Štěpo, nechceš něco říct? A mně se líbí tato slavnost. A kdyby tak, tak jsem z Velkých Bílovic. Je to moc hezká akce tady. Hezká. A která soutěž tě nejvíc bavila? Nejvíc mě bavila soutěž číslo 8, tam se vlastně skákalo přes gumu. Mezi oblíbené soutěže, které nesmí chybět, patří například chůze na chůdách nebo jízda na kolečkách. A čím celá zábava vrcholí? To je velmi oblíbená disciplína přetahovanou lanem, to jsou dětská kluci proti holkám, čarodějnice proti dětem a potom ženy proti mužům a tak různě. Pak vaříme lektvar, pomyslně vaříme teda, pod kotlíkem není oheň, ale vaříme lektvar. K tomu máme takové zaklínadlo, pak vlastně zapálíme vatru z čarodějnici a až zhoří, tak opékáme špekáčky a pak je volný program. Z moravského Žižkova se s vámi loučí regionální televize Jih.